Konstantin Badigin Dobyvatelé ledových moří Část 6. Kapitola jedenáctá Ve staré pevnosti Radeský posadník a hejtman Bojar Nikita Afanasjevič Gubarev znal dobře Amosova. A nejen znal, nejbrž byl také odedávna podílíkem starého kupce při mnoha jeho obchodních cestách, což mu přinášelo zisk. I letos lovili dvě bojarovy výpravy mrože na Amosovových pozemcích při Ledovém moři. Trufan Fjodorovič byl nucen se zdržet v domě pohostinského bojara. Když se plavili přes Volkovské pře peřeje, uvízl jeden z nákladních člunů na kamení a vnikla do něho voda. Starý mořeplavec pomáhal ostatním při zachraňování lodí, Nastydl v chladné vodě a roznemohl se. Jeho družina jej přivezla do Ladogy téměř v bezvědomí. Stal z lůžka až za deset dní. A dnes jej Nikita Gubarev pozval k sobě ke stolu. A Mosov stanovil svůj odjezd na zítřek. Byl v dobrém rozmaru a rád přijal posadníkovo pozvání. V nízké klenuté komnatě Bojarově bylo dusno. Malá slídová okénka s olověnými obrubami nepropouštěla čerstvý vzduch. V koutě před temnými obrazy čadila zapáchající lampička. Avšak staří známí nedbali ani dusna, ani zápachu. Poobědvali, napili se z velkých hliděných žbánů cizokrajného vzhledu a trávili čas v srdečném rozhovoru. Přátelé seděli s pohodlně uvolněným šatem na široké lavici blízko sebe. Poškubáva je prošení věrým řídkým vousem, naslouchal obtloustlý posadník pozorně kupcovu vyprávění o posledních událostech v Novgorodu. Říkáš, že zvolili nového posadníka? Prohodil zamyšleně bojár Nikita a odložil znacený pohár na stůl. Ruka se mu třásla vzrušením. Starý posadník nebyl přece hloupý, víš? A řekni mi, trufane Fidoroviči, změnil bojara předmět hovoru. Co soudíš o moskevském knížeti? Je pro veliký Novgorod výhodné se mu podrobit? anebo ne? U nás říká vselý čelicos, mě by zajímalo, jak se na to díváš. Ty Gubarev mluvil pomalu, zdánlivě bez zájmu. Ale starý mořeplavec si dobře všiml, že čeká na jeho odpověď se zatajeným dechem. Já si myslím, usmál se Amosov, že den musíme vítat s tváří obrácenou k východu, bojare, a ne k večernímu západu. Máš pravdu, Gubarech si povzdechl a přivřel své poněkud vypoulené oči. Chtěl ještě co si podotknout, avšak několik rychlých, pronikavých úderů na poplašný zvon přerušilo jeho myšlenky a přimělo jej, aby pozorně naslouchal. Musím nahoru nahrad na hradby, trufane Fjodoroviči. Bojar Nikita rázně vstal a bez čapky, tak jak seděl, opásal se pouze soukeným pasem, vyšel spěšně z pokoje. Amosov sotva stačil tlustému bojarovi, který zapomenul na svá léta, stoupal čile po kaném, kameném schodišti z celecké věže. Z výšky osmi sáhů bylo vidět jako nadlení řeku Volchov. Dole u samých hradeb se po černé stužce řeky rychle pohyboval úzký člun. Posádka zběsile mávala vesly a voda kolem přídě se prudce pěnila. V míste, kde se pěna rozlévala do šíře, byla voda Volchova hnědá jako močůvka. U kormidla stál vzímený muž. Mával žlutým šátkem a hlasitě křičel Pomoc, přátelé, švédve se blíží, pomoc! Gubarev s námahou protáhl své hřmotně tělo střílnou a přidržuje se jednou rukou železného čtyřhraného háku, vyklonil se na řeku. S nelibostí si všiml několika mladých břízek, kterým se podařilo zapustit kořeny ve skulinách pevnostní zdi. Hej, mládenci, vykřikl hejtman, využiv chvíle ticha. Muž v člunu zvedl tvář s rudlou námahou. Rád strašíš lidi, co? zeptal se klidně Gubarjev. Švédů se přece nebojíme. Kdo tě poslal? dodal přísně. Nebylo snadné držet se jednou rukou. Hejtman povystoupil do mezery mezi kamennými zubci a vyplnil svým tělem celou střílnu. Vesaři poznali posadníka, zabrali vesly zpět a přidržovali člun u malého výběžku. Setník Danila Aristarchov mě posílá k tobě o pomoc, Švédové se plaví na mnoha lodích. Kdo jsi? Lodivot námořní stráže, Vasilij Kirkalov. Jsi špatný voják, pokračoval bojar stroze. Poslal tě ke mně a proto máš vzkaz vyřídit mě a ne celé osadě. Veslujte k vrátné věži, ať si uměneš na počtu pět. Veslaži znovu zabrali vesly. Člun se rozlétl vpřed a obeplul střelecký mis, oddělující Volchov od řeky Ladošky. Nikita Gubarev vyleze z úzké střídly na dubovou podlahu věže a spatřil za sebou ozbrojené setníky a vojáky. Jen s námahou jsme tě našli, vojaré. Prohledali jsme celou tvrz, ale jako by se zbyl do země propadl, pravil hlubokým hlasem velitel stráže. Sotva popada je dechu. Přišla zpráva, že švédové opět porušili příměří. Pojďte, přátelé, Poslechneme si, co nám řekne posel. A ty, trufane Fjodoroviči, se na mě nezlob. Teď se musím věnovat bojenským záležitostem. Zamířil k východu, ale u schodiště se ještě jednou obrátil. Zesilte hlídky a strážci, ať se dívejí očima a ne zadkem. Chraň vás Bůh, jestli se něco stane. Slyšíš, Zachary? Hejtman se strašně zamračil a pohrozil baculatou pěstí. Slyším, bojare, Všechno bude v pořádku. Mít otevřené oči radno a o studě se vyhneš snadno, odpověděl vesele jeden ze setní. Dobrá. Žmotná hejtmanová postava zmizela v otvoru schodiště. Za padesát let svých cest k ledovému moři pobýval Trufan Fjodorovič často v Ladoze ale na střelecké věži stál vůbec poprvé. S bezděčným obdivem si prohýžel vynikající dílo lidských rukou. Kamenou tvrz, postrach švédů, předsunutou baštu velikého Novgorodu. Všechny, kdož ponejprv spatřili hrad, udivila tloušťka pevnostních hradeb. Zeď spodní části střelecké věže, na které Amosov stál, byla tlustá čtyři sáhy. Střílny druhé řady byly prolomeny ve zdech ne o tenčích, měřily tři sáhy. I nad horní řadou střílen dosahovala tloušťka kamenného zdiva dvou sáhů, stejně jako tloušťka věžového ozubení. Kromě střelecké měl hrad ještě čtyři další věže, vrátnou, výpadní, klimentovskou a tajnou. Věže byly spojeny mezi sebou třísáhovými hradbami, a tvořili hradiště ve tvaru velké žehličky směřující ostrým koncem k severu. Střelecká věž, na ní stala Amosov, ležela právě na ostrém konci žehlič. Byla to hlavní věž severní části hradu a stála na ostrém misu, který se vytvořil u soutoku řek Ladošky a Volchova. Amosov a jeho průvodce, veselý setník Zachary, minuli hlídky, a sešli po kamenných schodech do středního patra věže. S námahou pootevřeli dubovou branku a prošli pod nízkým lomeným obloukem ven na pevnostní hradby. Hradby, stejně jako podlaha věže, byly kryty dvoupácovými dubovými prkny s černalými časem. Na každém desátém kroku bylo pro případ nepřátelského útoku o nad nímž vysel na třínožce měděný kotel naplněný smolou. Podél stěny byly pečlivě seřazeny zbraně. Píky, dřevce, halapartny, sekery, luky a touce se šíp. Zbraně stačí pro všechny, i kdyby přišli lidé z nejvzdálenějšího okolí, prohodil pišně Zachary. A máme také děla, dodal, a velkou zásobu střelného prachu. Bez sporu bohatá pevnost, souhlasil Amosov, Prohlížel si dlouhé meče a ostré hroty kopí i nezdolatelnou tloušťku zdí. Nedaleko vrátné věže byla část desek se zdí stržena a ležela stranou. Tam se pevnost opravovala a zesilovala. A Mosov hleděl se zájmem na neotasané balvany, mnohdy obrovské, dosahující až půl sáhu v průměru. Tyto balvany, zalité výborným vápeným rostokem, stejně pevným jako sam kámen, tvořili základní materiál, z něhož byly postaveny hradby i věže. A to však nebylo vše. Z vnějšku byla pevnost obložena tlustými deskami z tesaného kamene a stejnými deskami byly obloženy té klenby. Mořeplavec v duchu uvažoval, kolik námahy bylo nutno vynaložit na stavbu tvrze. Kolika lidí bylo potřeba k dopravě všeho toho materiálu po mizerných cestách na staveniště? A kolik vysilující práce k vyzdvihení kamenných balvanů při stavbě hradeb a věží? U vchodu do druhé věže vyhlédl Amosov střílnou ven. Spatřil pod sebou řeku Ladošku, velký dřevěný most spojující oba její břehy a skupiny lidí na tržišti u mostu. O něco dále, za posledními domky osady, bylo vidět kupoli uspenského kláštera. Za velkým mostem proti proudu ladošky bylo vidět ještě jeden most. Za ním se řeka rozšiřovala a tvořila zátočinu, kde kotvilo množství lodí. U břehu vedle vrátné brány stál člun, který právě přijel, a okolo něho se nakupili ladožané. Ve svaři jim něco se zápalem vyprávěli. Náhle bylo slyšet bubnování a troubení. Z pevnosti vyšla skupina mužů, několik hudebníků a vojáků ve zbraní. Amosov pohledl tázavě na svého průvodce. Svolávají do bojelovce. Zřejmě se budeme být se Švédy, pravé Zachary. Proto také bubnují a vytrubují. Amosov byl již dávno zpátky v útulném příbytku posadníkově, a na tržišti stále ještě vyhrávala vojenská hudba, do níž se místily výkřiky z nepokojených měšťanů. Posledník dlouho mlčel, mračil se, o něčem uvažoval a pak, jako by se rozpomněl, pohled do kouta. Na lavici, potažené černým suknem, stála malá tmavozelená truhlice, povítá železnými pásy. Podívej, trufane Fjodoroviči. Bojar se nakonil s klíčkem v ruce nad skřínkou. Cvakl zámek a výko se hlučně otevřelo. Vnitřek cipřišové truhlice byl rozdělen při na dva díly a polepen atlasovým hnedvábím. V jedné polovině truhlice ukrýval bojar své klenoty, v druhé pak listiny. Tady je. Bojar vyňal ze skřínky per pergamenový svitek. Na bláně se žloutlé časem. Spacil Amosov kresbu ladovské pevnosti. Se zájmem si prolil tlusté čáry a nápisy hustě pokrývající pergamen. Jen si všimni, jak jsou hradby tlusté, chlubuje se posadník. Žádný beran je nikdy neprorazí. A tady jsou tajné chodby. Jedna vede od tajné věže pod řekou Volchovem, ta zde od Klimentovské věže do podzemních kryp. Tady jsou tajné studně, tady sklepy, Řekni sám, Trufane Fjodoroviči, mohou švédové stéci takový hra? Vůbec mi nenapadlo, že by švédové mohli pevnost dobít, řekl klidně Amosov a stočil pergamen. Kde pak švédové ladogy nebo nedobudou? Posadník uložil mapu zpět do truhlice, zavřel víko a obrátil se ke kupci. Často si na tebe, Trufane, vzpomenu, když je venku nepohoda. Celý život si strávil na moři. Není ti líto ztracených let? Kdybych se znovu narodil, vydal bych se zase na moře, odpověděl Amosov tvrdě. Měl jsem od jak živa cesty po moři rád, ale proč se, Trufane Fedoroviči, ustavičně pravíš do neznámých končin za devaterou moří, kde není nic než let? Komu prospívá tvá těžká neslíchaná lopota? Musíš za obchodem tak daleko? Trufan Fjodorovič ožil a oči se mu leskly jako mladíkovi. Budu ti vyprávět díky Nikito no, Anafasijeviči podobenství o novgorodském plavci Ivanu Gostěvovi mladším. Cestoval jeden čas s mým otcem a zpřátelili se. A Mosov si odkašlal a pročísl si vous. Poslouchej, podle staré novgorodské legendy jezdili kdysi obchodní lodi do dalekých končin Ledového moře. Plavec Ivan Gostěv, syn, pronikal se svými loďmi nejdále a dostal se až do neznámé země. Zamiloval si její břehy a vystavěl v zátoce chatač. Když skončila doba lovu, nastoupil, nastoupili Gostěvovi lodi z páteční cestu. Gostěv prodal své zboží ve velikém Novgorodu, pomodlil se v chrámu svaté Sofie a jeho lodi se znovu rozjeli k ledovému moři do Gostěvovy zátoky. 40 let se Gostěv pravil stále touž cestou k dalekým břehům. A tehdy v jeho srdci po pochyby. Proč vyhledávám to vzdálené pobřeží? Komu přinášejí užitek nesčestné versty, které jsem procestoval? Vyhlédnu si bližší břeh. Cesta bude kratší. Rozladěn stojí Ivan Gostěv u kormidla lodi. V plachtách sviští jeho západní vítr. Po moři se valí vlna za vlnou a Ivan Gostěv vidí: U středního stěžně stojí divu krásná žena v nachovém rouše. Něco nahlas počítá a výsledek zanáší do zlaté knihy. Kdo jsi, paní? Diví se Gostěv. Co to počítáš a zapisuješ do knihy? Jsem boží moudrost. Sofie Novgorodská. Počítám, kolik verz si proplul po moři vedu v patrnosti všechny tvé cesty. Každá versta tvých námořních výprah je spočtena a zapsána do knihy života velikého Novgorodu. je tomu tak, zvolal plavec Gostěv, popluji ještě dále. Třeba z dvakrát tak daleko. A stejně tak i já, zakončil Amosov. Bude-li třeba, neodmítnu a vydám se za devatero moří. Přeslyšel si mě, Trufane Fjodoroviči, jsi jako starý havran, který nikdy nekrákorá na darmo. Vím, že podnikáš velkou věc, jenom jsem žertoval. Posadník ze široka zívl a líně si přidržel ruku u u. Pošimral se na prsou, pak zvedl kertům s šívenou Zavolej manželku, přikázal vstoupivšímu sluhovi. Ze sousední světnice přišla kyprá vysoká žena. Byla docela mladá a vypadala spíše jako posadníkova dcera. Tatianu, drahoušku, naříkal bojar, jsem znavený, ospalý, sotva se držím na nohou, přikaž, ať mi ustelou postel. A zde náš milý host, Trufan Fjodorovič, by se jistě rád napil čaje, pohledl na Amosova jedním okem, Druhé už nebyl sto otevřít. Jakže, Nikito Afanasjeviči, odpověděla zpěvavým hlasem paní domu, chci spát? Zapomněl jsi, že dnes přijdou hosté a potulní herci? Co na tom, bav se, taťánko, a já se zatím prospím. Hostům řekni, že jsem šel třeba na oblídku střežit hrad proti švédům. Starý chce spát, mladá si hrát, pomyslel si Amosov. Aby se zavděčil mladého hostitelce, dodal na hlas. já se na ty šprýmaře rád podívám, bojarko. Zavolej mě, až přijdou. A mořeplavec se uctivě uklonil. Přijmeme hosty zde, trufane Fjodoroviči, je tu i pro herce dost místa. Bojarova žena odešla, aby přikystala pro muže lůžko. Po chvíli opustil jizbu i hejt. Když Amosov osaměl, přistoupil k nízké skříně z karelské břízy. Skříň byla zakryta červeným soukeným závěsem se zeleným okrajem. Trufan Fjodorovič odrhnul závěs, vybral si z přihrádky knihu a zabhloubal se do čin. Ani si nevšiml, že sloužití přinesl stříbrný, umělecky zdobený koš s žavým dřevěným uhlí. Voný dým se vznášel v tenkých spirálách nad košem a rozplýval se po světnici. Již dobrou hodinu hodují hosté v domě Ladořského hejtmana zatímco kejklíři zpívají a tančí, Právě předvádějí komický výstup. Jeden ze šprýmařů se převlékl do ženských šatů a představuje ženu bohatého, ale starého kupce Terentiše. Mladá, švarná a Ivanovna si opět něco vzala do hlavy. Stěžuje si mužovi, že je nemocná, bolí hned zde, hned zase tam. A Ivanova žádá manžela, aby šel okamžitě pro lékaře. Vohatý kupec Terenčišče velmi miloval svou ženu a ve všem jí poslouchal. I tentokrát vzal peníze a vypravil se do Novgorodu hledat lékaře. Cestou potkal šumaře. Obstoupili ho a vyptávali se, proč je smutný. Jeden ze šumařů hraje na housle, druhý zpívá veselé popěvky. Terenčišče? Vypráví o nemoci své ženy a Avdoťušky. Kouzelníci se nabízejí, že rozmazenou žínku vyléčí. Rozkáží Terentiščovi, aby si vzal obušek a vlezl do pit. Všichni upochopí pytel s kupcem a se sténáním a hekáním jej nesou do jeho domu v jůvěrské lhotě. Když jim Avdoťa Ivanovna otevře, vyřizují jí poslední pozdrav od Terentišče, a vyprávějí, že muž je mrtev a že mu v rány vyklovaly oči. Manželka je náhle jako proměněná. Nářek a bolest jsou ty tam. Vesele se směje a raduje se, že se zbavila protivného muže. Hostí šumaře vínem a mandlemi a žádá je, aby něco zaspívali na památku nebo štíka muže. Šumaři usedají na lavici, zpívají veselé písničky, a House. V písni se vyzývá starý muž Těrenčiše, aby vylezl zpět. Bohatý kupec Těrenčiště, velmi rozeslen na Avdotju Ivanovnu, okamžitě vyskočí a začne obuškem zahánět manželčinu Nedu. Neduch vyskočí oknem, div nesrazí hlavu, a kupci Těrenčišovi po něm zůstanou jenom šaty a peníze. Hosté se smáli. A co chvíli volali nějakou žertovnou poznámku a obdarovávali kejklíře cukrovín a jablky. Náhle nejstarší herec, šedovací stařec, vzal do rukou housle a přejel smyčcem po strunách. Ostatní herci jej obstoupili. Zazněla oblíbená novgorovská píseň o námořních výpravách, ledovém moři a bitvách s nepřátel. Trufanu Fjodoroviči se nelíbilo chování jednoho ze šprýmařů, takového černovlasého tanečníka. Po celou dobu se točil kolem zelené skřínky. Tíhne k ní jako moucha k medu, pomyslel si starý mořeplavec. Když dospívali píseň, začali kejklíři znovu tančit k veselé hudbě a zakryli Amosovovi pohled na trhulici. Jeden z tanečníků se točil jako káča, tak oběd skákal po světnici jako žába a hlasitě kvákal. Všichni se smáli, bojarka, hosté i sloužící, kteří se tísnili u dveří. A usmíval se též Trufan Fjodorovič. Jen na chvíli pustil truhlici sočí a když na ní znovu pohlédl, spatřil zřetelně, jak se její výko připomínající domeček otevřelo a i hned opět zavřelo. Nikita Afanasjevič zřejmě zapomněl truhlici zamknout na panu Mořehlavci. Na mu myslí bleskla strašná myšlenka. Plán pevnosti! Švédové! Zloději! Zrádci! vykřikl trufan Fjodorovič z plných plic a vrhl se k truhlici. Všecek zrušen, zvedl víko. Plán pevnosti byl pryč. Zloději! znovu vykřikl Amosov a hledal očima seho mladíka v zástupu čeledi. Spatřil ho u samých dveří, jak se tlačí k východu. To je on, držte ho, to je on, ten zloděj! A Mosov vytáhl z holinky nůž a hnal se za A Avšak černovlasí srazil ranou pěstí sluhu, který se je snažil zadržet a jediným skokem se ocitl na nádvoří. Jemu v patách běželi krátné věži sluhové i hosté. Ostatní potulní herci, neslibující si již nic dobrého, využili všeobecného zmatku, seskákali nepozorovaně s pevnostní zdí, a zmizeli v blízkých křovinách. Černovlasého přece jen chytili. Když je hejtmanovi pacholci už málem doháněli, skočil kejklíř do loďky stojící u břehu Volchova, aby se dostal na druhý břeh. A snad by se mu bylo podařilo uniknout pro následovatelům. Nebýt rybářů, kteří tudy pluli ze sítěmi. Když zaslechli křik a poznali hejtmanovi sluhy, chytili uprostřed řeky Černovlasého, svázali ho a přivedli hejtmanovi. Chycený kejklíř byl vsazen do temné kopky pod střeleckou věží. Ležel na schnilé tráslámě, ubitý téměř k smrti. Přikován ke zdi těžkým železem. Čekal ho výslech a mučení. Amosov se rozhodl, že před odjezdem navštíví opata uspenského kláštera, který byl jeho vzdálený příbuz. Když vyšel z pevnostní brány, spatřil, jak po ladošce plují bez luku v řadě za sebou čluny s ozbrojenými měšťany. Když obepluli silecký mis, napěli čuny plachty a rychle mizeli za vysokými pevnými zdmi z hrubého kamene. Jdou na Švédy, pomyslel si Trufan Fjodorovič hrdě, prováze je zrakem rychlé čluny. Paprsky večerního slunce zlatili plachtu posledního člunu mířícího na sever Kladovskému jezeru. Ještě ani nezmizel poslední člun z dohledu, kdy se na dřevěném mostu ozvala kopita a kolem Trufana Fjodoroviče se přehnali jižním směrem dva jezdci, nesoucí zprávy do velikého novkoro. Kapitola 12. Tajný posel Vězeň dýchal stěžka a chraptivě. Nesnesitelná bolest v kloubech proměnila jeho tvář v masku. Ale ani dnes, stejně jako včera, nic neprozradil posadník zuřil. S očima podlitýma krví běhal po sklepění z kouta do kouta. Oheň, zvolal vyhružně, přiložte mu oheň. Jeden z pacholků, hubený, uhrovitý muž, přivlekl k nohám černovlasého železný koš s rožaveným uhlím. Dejte mi pít, zvolal náhle vězeň. Všechno povím. Uhrovitý muž pohledl na posadníka, pak nabral zevěné kádě do konvice vodu a podali vězňovi. Muž vypil do poslední kapky. Pak sebral všechnu sílu, zvedl hlavu a pohlédl bojaru Gubarevovi do očí. Ptejte se, zaslechl posadník. Černovlasí zavřel oči a hlava mu znovu klesla na prsa. Co si zač? A odkud přicházíš? Jsem sluha bojara Boreckého. Utekl jsi? Ne, byl jsem poslán. Jak se jmenuješ? Vasili Gerasimov syn, ale říkaj mi vlk, kdo ti přikázal, abys ukrl plán? Benátčan Milánio. Benátčan, podíl se posadník. Ve velikém novgorodu je lékařem u Bojára Bojareckého, jeho přítela kumpán, téměř rodný bratr. Prohy žili spolu nejednou noc, posadník se porekaně ohlédl. Vítám, křikl na žálážníky, počkejte za dveřmi. Sám vás zavolám, bude-li třeba. želářníci odešli. A věděl bojar Borecký, pokračoval posadník ve výslechu. Proč tě jsem Milánio poslal, nebo ne? Nikita Afanasiviš samým vzrušením vyskočil na nohy a nespouštěl oči z vězně. Vrk mlčel. Odpověz! Zasypal posadník a kolena se mu roztřásla. Nevím, bojare, odpověděl tiše vlk. Nikdy jsem neslyšel, co si povídají, neptej se mě na to. Posadník dlouho mlčel přemýšlel. A bylo o čem přemýšlet. Na jedné straně, jeli do této věci zapleten Borecký, je zrádcem velikého Novgorod. A on, posadník, je povinen o tom podat zprávu radě pánů. Na druhé straně posadník věděl, že Borecký patří k nejbohatšímu novgorodskému rodu, a těší se důvěře a úctě většiny novgorodských bojarů. Hůl měl zřejmě dva konce a jeden z nich mohl zasáhnout laduského posadníka. Bojar Borecký jistě nevěděl o těch zlodějských koutkách, rozhodl se konečně posadník. A co ti ještě Benátčan přikázal? Řekni všechno. Byli jsme dva, pokračoval vlk. A pak se na chvíli odmlčel. Měli jsme především vyřídit Švédům, aby zajeli mořeplavce kupce Amosova a jeho družinu a zabili jej, aby se nedostal k ledovému moři. Vězeň ustal a dlouho nemohl na bradech. Za druhé jsme ti měli ukrást plán hradu, aby se švédové znáze zmocnili radoky. Teď teprve Nikita Afanasjevič pochopil vše. V duchu si šel slova Amosova. Bojaři, řekl mu starý mořeplavec, se domnívali, že jim ruce cizozemců přinesou zisk, ale nechtějí si přiznat, že cizinci přinášejí ruské zemi jen zlo. Kůrka vlastního chleba je mně milejší než cizí koláče. Posadník přemohlnával zlosti a zeptal se mírně vlka. Nechtěje jej zastrašit přísným slovem. A kde je teď, Vasilí, ten druhý tvůj kamarád? Čeká na svého věrného druga? Vladoze? Rozvaž mi ruce, bojaré, nemohu to dále vydržet. I bolluvit mi působí bolest, poprosil vlk. Posadník uvolnil provazy. Můj druh opustil lakdogu před deseti dny je už védu. Běda, pomyslel si posadník. Trufan Fjodorovič se chtěl vydat na cestu dnes. Musím ho varovat, aby počkal. Proto tedy vypluli švédové na jezero. Posadník klepl černovlasého do zubů, aby si viděl zlost, pak zavolal žalářníky a šel vyhledat mořeplavce. Zavolej kupce a Mosovo, řekl sluhovi, když vyšel na nádvoří a pak trpělivě čekal. Kupec odjel asi před dvěma hodinami na jezero, oznámil po návratu sluha. Hned za vojáky, kteří jeli proti švédům. Ptal se prý po tobě, bojare. Nikita Gubarev leděl nechápavě na čeledína. a když si konečně uvědomil smysl jeho slov, zaklel. Je konec s Trufanem Fjodorovičem, řekl nahlas. Je vyřízen, starý mořeplavec. Ale mu napadlo. A co když vypravit takhle posly? Ne, to nejde. Už by ho nedohonili. Jedinou naději jsou teď vojáci. Zaženou-li Švédy od břehu, zůstane mořeplavec živ a zdráv. Neli je s ním zle. Kdyby byl jen počkal. Ale kde pak? Sám vždycky strká hlavu do smyčky umírněný stařík. Posledník ještě chvíli postál, přemýšlel, pak mávl rukou a vystoupil na hrad. <těk> Tou dobou tábořil Amosov na břehu Volchova nedaleko malého ostrůvku, ležícího v místě, kde se řeka vlévá do jezera. Dále po vodě nemohl. Ostrůvku se včera zmocnili švédové a uzavřeli cestu k jezeru. Jen na jižním břehu jezera drželi ladožané úzký pruh. Opevnili se zde a odtud chtěli nastoupit k útoku. Po celou noc sem přicházeli pod ochranou hustých křovisek posily a kránu již rusové schromáždili značné síly. Vedle Amosovova tábora se tyčila stěna pralesa. Projít jim po suché zemi nebylo možné. Bahniska, slatiny a nepřístupné houštiny bránili v cestě. Muži Amosovy družiny nerozdělali oheň. Kouř by byl mohl upozornit nepřítele. Pojedli suchý chléb a pak ovčelišem všem vyprávěli. V takovém lese, prohodil Petru Charubec, tě lesní duch z nenadání postraží ozvinou. Les je luno boží, pravil příště starší muž. Mnoha lidem dává obživu. Kdo si tomu je v lese hej. Zdejší rozilníci chovají včely, dodal a ukázal na čerstvou značku na kmeni tlustého stromu. Naše ženy v Novgorodě říkají, máš-li co jíst, i lesu přivykneš. Dodnes žije v lesích hodně lidí, protože v nich rostou různé plody. V zdejších lesích jsou jich celé spousty. Jako malý hoch jsem rád chodíval na jahody, poznamenal zamyšleně rubec. Chlapci, podívejte se, Jde sem sám, lesní pán, medvěd, ozval se poděšený hlad. Muži se ohlédli. <kly> na břehu se objevil ohromný hnědý medvěd. Zvědavě si prohlížel tábor. Pořádnej kus, na toho bych si netroufal ani skopím, řekl předách Savelý a vzal do ruky sekiru. Mějte se na pozoru, chlapci, půjdu na něj i bez kopí, řekl furianský výpravěč a zpěvák Rubec a dostanu ho živého. Dovolíš, pane, obrátil se na Amosova. Dovol mu to, Trufanen, Fjodoroviči, prosili ostatní. Ať Rubec ukáže, co umí. Tak dí, Petrucho, řekl Amosov. Ale nedej se, chlapče. Rubec bez zespěchu vytáhl prázdný rukáv od ovčího kožichu, který měl za pasem. Z vyňalku z železa, vyhlížejícího jako kotva, kterou se vytahují dřevěné džbery, které spadly do studně, a vzal jej do levé ruky, pak navlék na levou ruku prázdný rukáv. To je moje celá výzbroj. A teď mi chlapci přineste trochu šiše. Několik mužů natrhalo z větví zelené šišky. Petruchasích nadspal plnou kapsu a vyšel proti medvědovi. Když byl asi deset kroků o zvířete, hodil po něm šiškou a zamával prázdným rukávem. Hou, hou, přížero, hej, lesní muži! zavolal na medvěda. Šiška udeřila medvěda bolestivě do ji a začali chroupat. Chod na šišky, pošklevoval se Petrucha a mával rukávem. Tu máš, posluš si. Šišky jedna za druhou dopadaly na medvědovu tlamu. Medvěd měl hlad a nechtěl výjít na prázdno. Zvedl horní pisk jako pesa a luše zařičel. Tady jsem, lesní duchu, Petrucha zvedl suchou větev a mával jí před medvědem. Tady jsem! Medvěd zařičil hlasitěji. Vstal na zadní nohy a blížil se k lovci. Rubec vší silou udeřil větví zvíře a pak se skryl za kmenem vysoké borovice. Muži s napětím sledovali boj. Petrucha, schován za tlustým kmenem, šlehl ještě několikrát zvíře. Medvěd stekle drásal borovici a snažil se uchvátit lovce. Petrucha však hbitě uhýbal drápům a přebíhal od stromu ke stromu. Pak začal mávat prázdným rukávem těsně u tlamy zvířete. Vyčkal vhodné chvíle, strčil rukáv do otevřeného jistu medvědoma a rychle vytáhl ruku. Rozuřený medvěd stiskl železnou kotvu, skrytou v rukávě, a pořezal si jíce. Krvácel, strašlivě řval a snažil se tlapami vytáhnout železo. Ale jen ještě více rozdělal ránu. A to právě Petrucha chtěl. Odvázal od pasu pevný kožený řemen se smyčkou na konci, hodil obratně zvířeti smyčku na krk a přivázal je k silné větvi. Pojďte sem, mládenci, volal vítězoslavně. Kdo potřebuje medvěda, dám ho levně. Zav ho, Petrucho. To zvíře trpí, řekl Mosov. Rubec vzal kopí a dorazil. Do lesa sebou vždycky beru ten lehák a dostanu každého medvěda, který přede mnou neuteče. Před úsvitem probudil Amosova zvuk válečných rohů a strašný řev Ladožan. Ozvali se bubny a trubky. Ladožané ze sebe před útokem schodili svrchní šat, zuli boty a bosy se zuřivým křikem se vrhli před. Švédové napadení z čista jasna byli poraženi a hledali spásu na lodích kotvících u břehu. Amosov patřil, jak jeden rus na koni se v zápalu boje jediným skokem ocitl na největším švédském korábu. Voják byl nepřátelé hlava nehlava a švédové nemohli zvednout kotvu. Ladožané se korábu zmocnili. Ostatním lodím se zbytky vojska se podařilo uniknout od ostrova. Vypluli na jezero a zmizeli na západ. Pořádně švédy vyplatili, příště si to rozmyslí přepadat cizí města, radoval se Amosov. Chystějte se na cestu, chlapci! nakázal druží. Amosová karavana brzy vyplula na Ladožské jezero. Počasí bylo klidné. Na loďmi kroužili skřítkem mrackové, voda v jezeře vypadala v jasném slunci černě, spěněné čluny měnily barvu do hněda. Potkávali co chvíli větší i menší čluny naložené stavebním dřívým nebo dřevěným popelem směřující k ústí řeky Něvy. Šťastně dorazili k řece Sviru. Ze strážní budky vyšlo několik mužů, spustili na vodu loďku a rychle veslovali k Amosovým šunům. Byla to novgorodská stráž. Stráž si pohovořili s Amosovem a vrátili se zpět. Novgoroďané se nyní plavili kolem úzkých písečných břehů, pokrytých místy ostřicí a rákose. Za rákosím rostly zakaslé břízky, a za nimi se prostíraly borové lesy. Později se břeh zvyšoval, a les se přiblížil až těsně k řece a začaly nebezpečné peřeje a mělčiny. Na březích řeky se tu a tam černaly chatrče, prostá příštřeší proplavce a burlaky, kteří táhají nákladní čluny i větší lodi na lanech peřejemi. V zimě nacházeli v chatrčích útulek voskové, dopravující do Novgoru Bělomorskou sůl. Řeka Svir, rozvodněná jako na jaře, uvítala novgoroděný nevlídně. Celý týden bylo nutné pohánět lodi vesly a pracovat ustavičně ve dvou směnách. Největšími peřejemi, sigovcem a medvědcem museli vléci lodi na lane. Často potkávali buď osamělé plavce nebo skupiny lidí stěhující se s nadějí v srdci na bohatý a sytý sever. Za peřejem mi dohonil Amosov malou loďku naloženou domácím harabordí. Žena a chlapec zapřežení do popruhu s námahou vlekli loďku, muž stál na zádi a kormidloval ve svém. Za to, když se dostali na Oněžské jezero, napěli novgoroděné plachty a rychle pluli v příznivém větru ku předu. Po bouřlivém a nebezpečném Oněžském jezeře bylo téměř nemožné plavit se na člunech s malým ponorem bylo třeba jiných pravidel. A Mosov se proto rozhodl, že zakoupí ve Vitegře velký nákladní člo. Od svírské zátoky vedla cesta k řece Vitegře. Novgoradané potkávali tu a tam dvoustěžňové skunery, naložené různým zbožím. Když dorazili k mělkému ústí a zabočili vzhůru po řece, jejíž bánité korito se táhne mezi nízkými močálovitými břehy, Zastavili se novgorodané u dřevěného mostu. Nedaleko přístaviště ležela malá vesnička. Zde bylo možno levně koupit dobrý, pevný a velký člun. Trufan Fjodorovič chodil celý večer od lodi k lodi. A přesto neobešel všechny, které kotvili jedna vedle druhé podél břehu a zaplňovali celý malý záliv vedle vesnice. Až pozdě večer se Amosovovi podařilo koupit velký, vhodný člun a s úlevou ulehl k spánku v kabině na zádi, kde voněly hobliny a smolená lana. Starý mořeplavec se v tomto kraji dobře vyznal. Mládí nejednou cestoval po říčkách a jezerech k severní Dvině a Cholmogorám, přičemž bylo nutné přetahovat lodi a překládat zboží. Po řece Vitekře se plavili lodi naložené dolním zbožím. Od Volhy pak se vozilo zboží z východních zemí. Vedla tudy jedna z hlavních obchodních cest velikého Novgorodu.